kamery, běžíme. Ty kamery vlastně si to nepřišli rozhodnáme, nebo jenom kůzky od toho brát, dobré? Řekneme, že začíná show Československo má talent! Zdravíme jí horních 10 tisíc, dobrou odpoledne. Že neskočíš, no nic. Kolem 9. a rád. Já bych potřeba opravdu svoji paní na zlakem. Je tam Blanička někde? 3, 2, 1, Blanko! Blani! Zhroutila se, Blanka. Vážně, nemáte žádné otázky? Jsem za stol tolik nežetla. Lucka? Pán vedoucí? Chceš mrkev? Nějaký prášky. Ježiš, a to je pro mě.